Ocásek, ouška. Jsi sice fenka a přitom i taková kočka. Jo, jsi piš, jsem talent. Počkej, nejdřív ti vysvětlím, co dělá kočku kočko. Předvedu ti pár situací a ty budeš reagovat jako kočka. Jesat! Přines. Já! Ne, aportování je propaka. Ty máš navíc. Kočka pád vyrovná. Vážně? Jak to dělá? Jo, zvládla jsem to! Poduješ. Jen běž, kočky chodí na písek. Rozhodně ne, to po mně nechtěj. Bando, našel jsem pamocky. Mele. Hop, a ocáskem do ksichtu. Bez vás zadkem do hrnku. Podupej klávesnici. To je ono. Kafe na komputer. A dolů. Pěkný. Jo, jsi dobrá. Jsi nejlepší kočka, jakou může fenka bejt. Sněz čimču. Cože? Kočky ptáky žerou. Ty chceš přinutit sežrat čimču? Ne, dělám si... Bridget, ne, jsi... Zlej pes, zlej kočko pes. Pardon.